Přidej se k The Tapes komunitě na Hero Hero, kde najdeš nejen celé epizody, ale také bonusy, videa a hromadu typů. Ahojky všichni, já vás všichni strašně moc vítám u nové epizody mého podcastu The Tapes, která je dneska historicky poprvé vlastně od přejmenování podcastu i s hostem. Poprvé tady nesedím sama ve studiu a tímto bych tady strašně ráda přivítala Verču Alister, která je zakladatelkou projektu Sisters a taky takovou tváří ženského biohackingu, což je i téma, o kterým se dneska budeme ve velkým bavit. Ahoj Veru. Ahoj Lucko, díky za pozvání. No to vůbec není za co, ještě neděkuji. ještě víš, co ti čeká. <laughs> uh, mě by zajímalo, Bajoky jako takovej, jak se k němu vůbec dostala? Protože já si myslím, že je důležité možná ukázat lidem trochu tu osobní stránku věci, než se do toho všeho pustíme, do toho všeho, co o tomto tématu víš. Takže mě by zajímalo, jaká byla ta tvoje cesta. Jestli třeba tohle to byla nějaká forma řešení nějakých problémů, třeba na který se narazila v životě, nebo jednoduše to zajímalo třeba vždycky a tak dál. Jo, jo. No, určitě souhlasím, děkuji za tuhle otázku. Myslím si, že ta lidskost a ty naše příběhy jsou někde důležitý, protože se často jako identifikujeme, že vlastně prožíváme něco podobného. Myslím si, že to, co jsem si prožívala v minulosti a to, co mě dovedlo vlastně k bikehackingu, tak je z velké části vlastně něco, co si prožívá dneska jako spousta lidí a nejenom žen. No, ale začalo to vlastně, uh, tak jak si řekla, no, nějaké jako, problémy uh, zdravotní. A uh, mě bylo 19, tak jsem odletěla do Skocka, tam jsem žila pět let. Studovala jsem tam, pracovala a prostě jsem chtěla být nejlepší. Mm -hmm. Jo, prostě jsem chtěla být nejlepší na světě, jako nejlepší ze třídy a nejlepší prostě barmanka a prostě všechno nejlepší. A uh, docela mi to vycházelo. Vždycky jsem se dostala do nějaké jako špičky, prostě akorát na svůj úkor. No, takhle to nějak pokračovalo, ale moje tělo tak mě začalo už tak jako v těch 19, 20, 21. Tak, tak mě začalo dávat najevo, jako že to není úplně OK. Měla jsem různé jako záněty močového měchýře a Začala jsem mít jako hodně takové jako depresivní epizody, úzkosti, panické ataky. To jsem tenkrát vůbec netušila, že se tomu říká úzkost nebo panecká ataka. To jsem vůbec jako netušila, co se mi jako děje. Samozřejmě bolestivá menstruace úplně jako na denním pořádku. Ale nejhorší byly ty záněty močáku. Prostě to bylo každý měsíc. Um chodila jsem prostě na malou a měla jsem v krev, prostě fakt jsem škrabala zdi, bolelo to, bylo to náročný a neustále se to opakovalo, takže to bylo chronický, chronický zánět. No ale tu jsem jako pořád jako neslyšela to tělo, že jako uh -huh. asi něco se jakoby děje. Takže takhle to trvalo pár let, až jsem se prostě dostala do bodu, kde jsem začala chodit na operace a Uh, už už ty, už, to, už to duševní zdraví nebylo úplně OK a uh, ve 22 letech mi začaly šedivět vlasy uh, jo, a tak dále. Byla jsem jako neustále nemocná, takový ty chřipečky, prostě mm -hmm. jako pořád. Jo. A teď si vím, že já jsem dělala za barem na plný úvazek, abych se uživila a mohla vlastně studovat na univerzitě, kde jsem uh, taky studovala na plný uvazek, jo. a Takže jsem toho času moc neměla pro sebe a ani moc na spánek. No a prostě tohle nešlo dlouhodobě. Mm. Takže moje tělo uh, prostě vypovědělo službu. <kým> a já jsem se prostě jednoho krásného dne probudila uh, po operaci um, v nemocnici a um, došlo mi, že takhle už jako nechci. Uh, <kým> no a tak jsem si řekla, co můžu já udělat proto abych převzala tu zodpovědnost za, za svůj život. Mm -hmm. a to bylo naprosto esenciální. A jak jsem si tohle řekla, tak najednou mi začaly chodit ty odpovědi. Jo, začaly mi chodit různí lidi, že já jsem se vždycky hýbala, teda, jo, což i možná se o tom budeme bavit, jak je to důležitý ten pohyb. Takže to si myslím, že bylo moje jako, takové jako vykoupení a požehnání, že mm -hmm. jsem se hýbala, běhala jsem, hodně jsem běhala. No a začala jsem prostě dělat to, že jsem si vzala deník a začala jsem se měřit. Prostě jsem se začala pozorovat, ať už v rámci jako cyklu, i když jsem jako vlastně nějak extra nevěděla, že to tak jako funguje, že mám nějaký cykly, ale nějak jsem vypozorovala, že teda se cítím jinak a... Hmm že se prostě cítím jinak během toho měsíce a že jako uh -huh. je to jiný před menstruací, během menstruace a po menstruaci. Jo. A dneska se tomu jako směju, ale prostě realita taková byla, že já jsem to jako nevěděla, mě to někdo neřekl a nějak jsem se o to nezajímala. Myslím si, že je dost jako žen dneska třeba neví v rámci cykličnosti, že máme čtyři rozdílné imunitní systémy během toho měsíce a že prostě fungujeme jinak hormonálně. Je to jiný. No a jak jsem se začala měřit, tak mi jako došlo, že potřebuji něco změnit. A na tu cestu toho no, jsem prostě plynule vlastně přišla tímhletím způsobem, protože jsem chtěla sama sobě pomoct. Mm -hmm. Chtěla jsem se cítit lépe a když jsem začala dělat ty esenciální kroky, tak jsem se začala cítit lépe. Mm -hmm. A tak jsem si řekla, aha. Tak když se cítím lépe, tak kam až to může vlastně zajít. Mm -hmm. Víš? A začalo mě to fascinovat. Na té době jsem na této cestě. A tenkrát jsem to ještě neměla tak jako pojmenované, protože myslím si, že tohle dělá jako hodně lidí. Ale někdo mi to pojmenoval a já jsem si řekla, wow, by hacking, OK, to je přesně tohle a mě baví ty data a baví mě tohle. Takže jakoby jsem si pojmenovala tu cestu, což mě moc pomohlo. No a začala jsem jako po ní přímo konkrétně jít jsem se mi objevovat cesty, lidi okolo sebe, šla jsem do větší hloubky a hele, neříkám, že je to všechno růžový, rozhodně není. A taky se, jsem si procházela ještě relativně nedáno nějakýma jako zdravotníma výzvama, ale je to lepší a lepší a rozhodně už nejsem nemocná v rámci nějakých jako chrypeček nebo prostě nějakých tady těch jako sezónních věcí moje menstruace jako naprostý, jako, jako, je to prostě fantastický, to úžasný dar. Mm -hmm. A prostě se cítím lépe a lépe i v rámci duševního zdraví fyzicky. když se na sebe podívám, tak si připadám krásnější. Mm -hmm. Víš, jako, že víc jako zářím, je mi prostě líp, lépe spím. A když si řeším nějaký zdravotní problém nebo nějakou výzvu, tak to beru, hele, tak si tím projdu, abych pak třeba mohla říct dalším lidem, že se tím dá projít. Mm -hmm. A takhle se mi to vlastně v životě jako děje a já to tak jako už beru a přijímám, no. To mě přijde strašně zajímavý. Vlastně i ta samotná myšlenka toho, že člověk si fakt kolikrát musí projít těma problémama a tím prostě špatným, aby se mohl dostat tam, kde je. Já jako úplně stejně, asi mu podobně jako ty, kdybych si asi neprošla ve svém životě nějakýma věcma, tak bych rozhodně taká neseděla tady na tom místě, kde teďka jsem, že i vlastně ty špatné věci mě dovedly tam, kam jsem a začaly mě, nebo díky nim jsem se jako by víc zajímala o, tvo, o, svoje tělo a začala jsem se zajímat o to, jak to všechno funguje, abych si nějakým stylem sama pomohla. Takže mě vše je strašně zajímavý, že vím, že určitě tento podcast poslouchá hromada lidí, co třeba s něčím bojuje momentálně, a to nejenom jako v rámci fyzická nebo jakých nemocí, ale třeba jako psychicky a tak dále. Myslím si, že ta message toho, že všechno zlí, je vlastně nakonec pro něco dobrý, je podle mě dost silná tady v tomhle. Jo, určitě. A hlavně je důležité je si uvědomit, že na to nejsme sami. Mm -hmm. jo. Já jsem si jako dlouho myslela, že jsem na všechno sama a že musíme ve všem nejlepší, ale vlastně. Je dobrý se zastavit a vlastně uvědomit si, co přichází ze společnosti. nějaké jako tlaky, očekávání, nějaký paradigmata. Mm. A pak, co chci vlastně já. A já. Věřím tomu, že biohacking je cesta k sobě samé. Mm -hmm. A je to jakýsi opravdu jako upgrade. Je to jakýsi upgrade uh, zdravého životního stylu a vůbec vědomého uh, způsobu jako bytí. Mm -hmm. jo, je to jako, když si prostě máš uh, iOS a stáhneš si prostě ten, tu nejnovější verzi a vlastně neustále neustále ji vlastně jako upgradeuješ. Mm -hmm. Tak uh, biohacking vnímám jako tohle. Mm -hmm. jo, že vlastně to nekonečná cesta, která nekončí, ale není to jenom zdravý životní styl, není to jenom o tom, že se otužuju nebo dělám předušovaný půst a není to rozhodně o tom, že beru ty nejnovější suplementy, um, ale každý je, může být biohacker. Jo. Mm -hmm. to je, jako, je to nějaký pojmenování ale pro nás, pro ženy, je to přirozený. Pro nás je to fakt jako evolučně, historicky je to pro nás velice přirozený vůbec jako se pozorovat, vnímat se, vnímat přírodní cykly, vnímat přírodu obecně a zároveň vnímat ten pokrok. Mm -hmm. Protože biohacking je vlastně o tom propojení té moudrosti a vůbec přírody, ale to propojení s tou vědou a s těmi technologiemi, protože ty hračky tady jsou, my žijeme úplně jako v jiném prostředí mm -hmm. To tělo se prostě jako nedokáže tak jako zrychle adaptovat, ale je na druhou stranu velice adaptivní, jako je, je, je velice inteligentní. Takže um, vnímám, že to je taková hra a um, každý, kdo chce jít po této cestě, cítit se skvěle, cítit se šťastně a být prostě jako zdravá nebo zdravý, ideálně po co nejdelší dobu. Maria, tak jako tady ty informace jsou, stačí jenom nastoupit na ten vlak a mít v tom nějaký systém. A možná se o tom tady budeme bavit vlastně, jak se v tom třeba trošku jako orientovat, co může třeba pomoct, protože je toho hodně a jako člověk se v tom může ztratit. Já jsem se ztratila mnohokrát. No já do, pevně věřím, že se k tomu dostaneme. Myslím, že všichni vypevně pevně věří, že se k tomu dostaneme. My tady házíme pořád slovíčkem biohacking, ale myslím si, že by bylo super vysvětlit, vlastně, co to vůbec je. Pokud to poslouchá někdo, pro koho je to prostě úplně nový slovo, absolutně neví, co si pod tím představit, tak jak by si vysvětlila, co to teda vlastně je biohacking? Jo. No, um, já jsem hledala český ekvivalent, jak by se to dalo přiložit, ale prostě to nejde. Jo, to prostě nejde, protože. I když to má souvislost se zdravým životním stylem, tak vlastně bio jako biologie, hacking jako hack nějaká, ale jako optimalizace. Protože my máme většinou. Hmm. vnímáme hack jako něco negativního, že se jako hack než mm -hmm. prostě systém jako v počítači, což je vtipný, ale ono to tak jako tady ten směr a to slovo vlastně jako pochází vlastně z IT. Vlastně ten boj hacking je hodně o takovém jakoby měření a vlastně pochází ze Silicon Valley, takže um, my k sobě přistupujeme jako k tomu nejlepšímu počítači a když si to vezmeš, tak máš nějaký jako vstup, proces a výstup. A vstup, když třeba řekneme, že jdu si dá 10 dřepů nebo se jdu otužovat, tak to je nějaký vstup. A pak je proces, kdy to jako dělám, nějaký protokol nebo experiment. A pak mám výstup, tedy jak se cítím. A po případě to může být i objektivnější, tedy nějaké testy, tuž krevní testy nebo či jiné testy. A tohle je jako velká část toho bio-hackingu. Zároveň je to přesně o tom, o té optimalizaci. Mhm. Takže oni, existují nějaké obecné principy, které prostě platí pro všechny, nehledě na pohlaví, jako je třeba mhm. m, prostě, když se budeme hýbat, tak se budeme cítit lépe. <laughs> jako, tohle ještě jako nejde nahradit ani pilulkou, ani ničím. Mhm. Prostě jako pohyb je dobrý. Doufám, že ani nepůjde. <laughs> <laughs> jo, jo, jo. <laughs> Um, jo, a uh, pak jsou prostě nějaké jako principy, které jsou specifické pro ženy. A taky záleží na tom, kolik uh, té ženě je. Jo, takže pokud je prostě v pubertě, je to jiné, než když si třeba řeší jako menopauzu. Ale uh, obecně i ten by tak vnímám, že on se jako vyvíjí, ale um, lidé ho hodně vnímali byl vnímán vlastně jako společností jako něco na výkon. Chceme se zlepšit, aby jsme měli větší výkon, aby jsme byli produktivnější. A to je taky důležitý. Ale není to to jediný. A pro nás pro ženy je často důležitý, jak se prostě cítíme. Jestli, jestli jak to, že máme jako různé nálady v pořádku, ale když příklad, já jako hodně mluvím o takových falešných versus pravdivých emocích, například. Jo. pravdivá emoce je taková, že když ti například umře pés tak prostě asi se budeš cítit smutná a budeš plakat ale v okamžiku, kdy se budíš smutná každý den po dobu jednoho roku a pláčeš prostě u reklamy nebo prostě jako jo, tě rozbrečí tě cokoliv tak to už může být nepravdivá emoce a už to souvisí no třeba s tvou v mozku jo, s nějakými mm -hmm. neurotransmitry a můžou ti chybit já nevím, může ti chybět endorfin, serotonin, katecholamine, jako dopamin nebo GABA. Takže tak ty jako neurotransmitry potom vlastně způsobí to, jak se jako cítíš. Jo? A, a to je specifické pro ženy a pro muže. Jo, takže abych se vrátila k tomu, vlastně co je to by hacking, tak pro mě je biohacking hacking nějaká optimalizace mojí biologie a fyziologie, abych byla tou nejlepší verzí sebe sama, mm -hmm. abych se prostě cítila dobře abych, um, prostě abych jako si prožil na tuhle tu realitu, tenhle ten život vědomě a abych na to měla sílu. Protože mm -hmm. pak máme třeba spiritualitu, která taky souvisí s byhackingem, ale je to jakýsi jako holistický pohled na člověka. Mm -hmm. Není to jenom tohle nebo tohle, ale je to o holistice. A poslední věc, kterou bych tomu chtěla říct, to vlastně, aby si uh, vlastně posluchači mohli jako více jakoby říct, kam to jako zaškatulkovat nebo jak se to jako pojmenovat, a, tak a, vlastně biohacking hodně spolupracuje třeba s funkční medicínou nebo s naturopatí. takže to není o tom, že by to byl nějaký úplný punk, a, ale je to jakýsi upgrade a my jsme tady, my jako pomáháme těm lékařům, a, protože oni mají vzdělání v něčem, který my nemáme, ale oni zase nemají to vzdělání, který máme my, protože jdeme do té komplexity, jdeme spíše jako po povrchu všude možně, jako vlastně ve všech možných oborech, propůjujeme to a oni jdou třeba jako víc do hloubky. Mm -hmm. Takže proto je ta spolupráce je důležitá a oni ani nemají třeba čas jo, dělat nějaké jako výzkumy v rámci jako trendů, vůbec longevity, healthcare a tak dále. Někteří třeba ano, ale ne všichni. Mm -hmm. Takže tohle to vnímám jako biohacking jako já. Ale kdybych si, kdybyste si z toho něco měli úplně jako vzít tu jednu větu, tak je to ta cesta za nejlepší verzi sebe sama. Mm -hmm. Krásný. To úplně jde do roku v ruce, podle mě, s tím, co má přinášet uh, můj podcast sem. Jo. <laughs> na tuhle zemi. Já to mám dokonce i, i v, jakoby, ve takovém kvoutu mýho podcastu, jako uh, průvodce nad tím, jak být lepší verzi sebe sama. Takže jsi <laughs> tady úplně na nejsprávnějším místě. <laughs> Ty už to maličko zmiňovala, ale mě by zajímalo, to Vlastně Tahle epizoda se jmenuje ženský biohacking. A já vím, že když už jsem slyšela právě o tom pojmu poprvé, tak neexistoval mužský a ženský biohacking. Byl prostě biohacking a tohle to funguje pro všechny. A mě by zajímalo, v čem se teda liší vůbec ten ženský od toho pánského. A vlastně proč bychom to vůbec měli odlišovat? Mm -hmm. Jo, tohle je jako naprosto fantastická otázka. A proč bychom to měli odlišovat? Je proto, že máme jinou fyziologii a máme už jenom hormonální cykly. Ženy uh, způsobují to, že během měsíce máme čtyři různé imunitní systémy kvůli tomu, že se nám mění hormony. Mm -hmm. A jelikož se nám mění hormony, tak máme jiný spánek, potřebujeme jiný přísun kalorií, trošku jinak se hýbeme, jinak se otužujeme, jinak uh, si hrajeme s, s předušovanými půsty, pokud vůbec, celkově i se suplementy. Takže um, v okamžiku, kdy máme biohacking, který prostě říká, každý den ideálně dělej to samý. Uh, protože, bla, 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 tak pro muže nebo třeba pro ženy uh, po menopauze je to jako OK. Mm -hmm. Tam jako, už je to o tom, baví tě to, nebaví tě to, uh, máš nějaký systém. Ale příklad třeba pro ženu, která mm, je před menstruací a v životě se neotužovala, tak určitě by jako... Neměla začít v tomhletom období, ale spíše začne s utužováním v ovulačním období, nebo prostě, když ji končí ta menstruace mm -hmm. a bude se utužovat trošku jinak než, než muž, třeba jemněji, nebo, nebo třeba jako klidně i dravěji, ale ona si to potřebuje nacítit sama jako v sobě. Mm -hmm. jo, ne každá žena musí být jako jemná princezná, ale to je v pohodě. <laughs> ale, ale je důležité, aby si to našla ona sama v sobě. Protože když je v prostředí, kde, kde je nějaký setup, něco, nějaké nastavení, tak jí třeba jako nedojde, že vlastně to je nastavení jako mužů, který je naprosto v pořádku, ale že jí to třeba jako neladí a to je taky OK. Jo? Mm -hmm. Někdy zase je fajn vědět, že mi něco neladí a že se mi něco nelíbí, abych mohla prostě zjistit, co se mi jako líbí. Jo? Takže jako pokud to dělám v, šu, jako, v nějak co mi, jako, jak mi to nevyhovuje, tak to můžu kdykoliv změnit. Mm -hmm. Takže jenom jako nebát se experimentovat, ale um, to je vlastně jako to hlavní, že my, má, my máme tu, tu, ty, ty, ty hormony, vůbec to hormonální zdraví u nás funguje jako jiným způsobem díky cykličnosti a těch cyklů v životě je jako víc. Jo, a už prostě to je, že vlastně procházíme jako pubertou, máme vlastně tu první menstruaci, a pak prostě že stárneme a třeba jako jsme pořád v reproduktivním věku, ale třeba chceme mít miminko, takže prostě procházíme období těhotenství, kojení a pak prostě období před men menopauzou, menopauza, jo, pak jsou nějaké cykly jakoby další, které už ale nesouvisí tolik s hormonami. Takže jako těch cyklů tí ženy, příběh té ženy vlastně je jako velice rozmanitý. A je to nádherný, je to nádherný. Ale přijde mi, že v rámci toho hackingu jak to přišlo vlastně z IT a dalo se to tomuhle ten směr tak přirozeně, protože to vyšlo z toho mužského prostředí. Teď se bavím o slovu biohacking, vlastně ne o té podstatě, protože ta podstata vlastně je spíš jako ženského rázu, protože my jsme byli, bio, jako ženy jsou biohackerky už od nebo že my jsme museli, sít, jako, my jsme museli být sleděný, jako s cykly měsíce, že je prostě těhotenství a tak dále, to všechno jako že bylinky, to, to, tohle jako je naše součást. Ale jelikož to přišlo takhle z toho mužského prostředí v rámci toho IT, tak je možná to je ten důvod, proč jsme nejdříve šli tím výkonem a tímhle tím směrem, a je to vlastně úplně v pořádku. Já jsem napojená na celosvětové komunity v rámci biohackingu a i už se to všude jako začíná měnit. Začíná se více dávat prostor těmto tématům. A když to začínalo, tak, tak byly nejdříve prostě různě biohackerské samity. Si představ, že tam máš prostě muže, speakery, jako řečníky, jenom, jenom muže mm -hmm. na obecná témata. pak teda jako další rok už si řekli, že by tam mohly být nějaké ženy, tak je dali do panelové diskuze, protože sami nevěděli, jako, jaká témata a pak teda další rok, jako tam najdeme, teda ženu, která mluví o sexuálním zdraví, což je důležitý, ale prostě jako, směju se, vlastně, kudy to jde, že jo? No, jo. A teď už tam teda už máme, teda i tu optimalizaci hormonů, mozek, že jo? Mm -hmm. <laughs> A tak dále. Tak mě to jako baví, jak, jak se to jako proplítá vlastně a jak i my, ženy, potřebujeme vzdělávat sami sebe a pak i jako muže a tu a tu, a tu společnost. Mm -hmm. protože to prostě musí vycházet jako z nás, z našeho nějakého zájmu, že se chceme vlastně zajímat o sebe, že se chceme navzájem podporovat, protože to je, i ten ženský boj není jenom o mě, ale je to vlastně o nás, vlastně o tom, že se podporujeme a podporujeme i ty další ženy, tomu, abychom teda změnili nějaká paradigmata v té společnosti, protože jsme fakt jako úplně ale úplně na začátku. Mm -hmm. Takže se vlastně dá říct, že i ty věci, které třeba se radí mužům, nebo které se radí obecně v rámci biohackingu, tak my si můžeme zkusit, ale je prostě možná důležitější u nás u žen víc vnímat to, jak nám to funguje, a ne třeba nutně, když to prostě funguje mimo přítelovi nebo mimo kámošovi, tak to úplně nutně nemusí znamenat, že to bude takhle fungovat mě. Například, prostě, když se bude každý, každý ráno lozit do ledové, do ledové řeky nebo něco takového, tak. Možná v některých fázích já úplně nebudu z toho tak benefitovat, jak bych měla. Jakože mm -hmm. je důležité sbírat určitě, ty určitě. To, Anledně, jak se cítím a tak Ano, to, to jak se cítím. A to můžu dělat různými způsoby, ať už mám aplikaci, data, které si měřím, ale anebo si jenom zapisuju, nebo si to jenom řeknu. Ale uh, změnit ten způsob, mm -hmm. jak, jak, jako k, jakým uh, k sobě přistupuju, mm -hmm. jo A jsem k sobě. Prostě jako laskavá a zároveň uh, jsem v té pravdě a upřímně, radikálně komunikuji s okolím, ať už to chápou či nechápou, tak to je důležitý říct a někdy to může být nepříjemný. Příklad jsem v práci nebo ve škole, mám menstruaci a uh, prostě je mi to třeba nepříjemný to říct, že jako teďko nechci dělat tuhle aktivitu, protože mám menstruaci mm -hmm. uh, kognitivně, třeba jako to vůbec nedávám, jsem mm -hmm. jako fakt unavená, jo a tak dále, ale komunikovat to a. Jako my třeba v sisters, tak uh, máme jediného muže jako na full-time, na, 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 na můj manžel. Jo. <laughs> Takže ten už úplně pozná, jako kdo? <laughs> ten už pozná, v, jak, v jaký fázi je jak kdo Tak ty máš dneska po menstruaci. No, já jsem to nechtěla říkat, ale jo, jedem. prostě víš? A, a je to, ale příjemný, že vlastně ty ženy se cítí bezpečně mm -hmm. a že to je v pohodě to mm -hmm. říct. A musím říct, že i dvě ženy um, neměly menstruaci a vlastně tím, že prostě začaly pracovat u nás a vlastně začaly se cítit v bezpečí, tak během půl roku mm -hmm. prostě najednou jako pohoda a přišla menstruace. Jo? Mm -hmm. Což samozřejmě to je taky nějaká zpětná vazba, ta menstruace, pokud ji mám nebo nemám. Mm -hmm. A to není špatně, když ji třeba nemám, ale je to nějaká zpětná vazba toho těla a mm -hmm. v okamžiku, kdy jako žena nemenstruju a jsem v reproduktivním věku, tak to tělo má evidentně na práci něco jiného. A bylo by dobré vlastně jako zjistit, co má teda na práci, co se tam jako vlastně děje, když uh, tam neprochází uh, tohleto čištění a vlastně ten dárek, který my jako ženy máme. To je, taky to mě bylo, pro mě to bylo obrovský téma přistoupit k menstruaci, jako k tomu že to jako vlastně chci. Protože já teda sama jsem neměla menstruaci asi tři roky svého života, protože jsem měla poruchu přímo potravy a tak dále moje tělo nemělo dost energie na to, aby mohlo dělat tyhle ty procesy. Ale pro mě teďka taky, jakože dřív to bylo jako menstruace oprůz, potom jsem vlastně byla ráda, že ji nemám, hlavně jsem fungovala fakt jak ten chlap, že jo, byla jsem každý den stejná, neměla jsem žádný cykly, to, jako v té době mi to vyhovovalo, pak jsem zjistila, že to asi není úplně OK. A teďka vždycky vše menstruace, já mám z toho hroznou radost, jakože mě přijde, jsem tak tím objevila to svoje ženství, jak se mi navrátila a Přesně, je to takový prostě, si říkám, jo, jsem žena, tohle ke mně patří a jsem za to ráda, že se tyhle ty věci dějou a přesně taky se snažím s tím pracovat spíš jako ve, ve svůj prospěch, jak to můžu jo, využít. Jo. A to je krásné, že to, že to sdílíš, uh, to jsem vůbec nevěděla, takhle to teda gratuluju, že máš tady <laughs> tu zkušenost, ale jsi, vlastně jsi zpátky, to je, to je, to je fantastický. Mm -hmm. Já musím říct, že teda nehledě na to, že jsem dělala různé blbosti v mém životě a... Uh, pak jako blbý experimenty a otužovala jsem se jako muž úplně neskutečně, jako šílený věci, tak jsem to na nikdy menstruaci nestratila, což teda wow, jako děkuju, opravdu to, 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 to jako vlastně se tomu vlastně jako divím. <laughs> Jakože vlastně, když se pak podívám na tu svůj minulost, tak uh, to tělo je jako neskutečně jako evidentně nějakým způsobem odolný nebo adaptivní mm. a každý to máme jakoby jinde. Nebo ti to vracelo jinak. Vracelo mi no, to zase. jinak, no. Mm. Ano, ano, přesně tak. Ve vlasech třeba, že jo? No nebo třeba, no, v, třeba v těch zánětech a tak, no, že jo? jo. <laughs> <laughs> jsem myslela spíš. <laughs> já vím. Jo, no, určitě. No ale i, i, i vlastně jako s tou menstruací, tak je dobrý si uvědomit, že ta menstruace je jako dár a já vnímám, že v okamžiku, kdy si jako ženy dovolíme být více v klidu a spíše se jako uvolňovat mm -hmm. během tohoto období před menstruací a pak jako během té menstruace, tak tady ty dva týdny mít takový jako v té lehkosti, tak jsme pak jako brutálně nabitý na ty mm -hmm. další dva týdny. Mm -hmm. A to je jako nesmysl, co dokážeme udělat, tak jak za deset lidí. Takže a to není o tom, že dva týdny trpíme a dva ne. Ono se to, jakmile se uvolníme, tak i ta další menstruace už třeba nemusí tolik bolet, mm -hmm. protože ono je to nějaká zpětná vazba je vlastně toho těla. To, že bolí menstruace, není normální. Je to běžný. Mm -hmm. Ale není to normální. Mm -hmm. Jako menstruace nemusí bolet. A nemusíme z toho mít závratě, zvrat se, já nevím, co všechno. A nebo mít jako, já nevím, buchy, jak b jako BMS, prostě, který je úplně jako brutální. Jo, mm -hmm. Že bychom chtěli někoho jako <laughs> rozkousat a zabít. Jo. A nebo sežrat prostě celou cukrárnu. <laughs> nemusí to takhle být. Ale když to tak je, tak se za to nebyčovat a říct, OK, tak já jsem tady, to je v pohodě. A co jako mi teda to tělo říká? Jo, a povídat mm -hmm. se třeba s ním, hej, tělo, co mi jako říkáš. Jo? Mm -hmm. A prostě víc jako být, si, si jako by vědomá vlastně sama, sama sebe a, a zároveň, když už pak jsem na té cestě a třeba se to stane, i když už, už se to dlouho neděje, to v pohodě, prostě a najednou se to stane, to, tak se to stane. Jakože vlastně taky pořád ta laskavost, no, sama mm -hmm. k sobě, neustále, jako neustála práce. Mm -hmm. Mě by zajímalo, uh... Biohacking samotný je postaven na vědecky ověřených věcech, nebo je to spíš na té jako empirické zkušenosti lidstva, co jim fungovalo a jak se po čem cítí a tak dál? Nebo se to opírá často o nějaký studie a tak dál? Hodně se to opírá o studie, ale zároveň je to kombinace, protože já, když jsem třeba ve spojení s funkčními lékaři, tak Vlastně já se od nich učím například interpretovat krevní testy, prostě data a tam prostě je krásně vidět, že ani vlastně lékaři ti pořádně nejsou schopní jako interpretovat krevní testy zcela objektivně. Každý lékař má nějakou specializaci a prostě ti tak jako řekne, co kde a jak, ale hodně z nich pracuje symptomaticky. Takže to, co ty řekneš, jak se cítíš. A na základě toho, oni jsou schopní, protože už mají hodně dát, a hodně pacientů za sebou, tak oni jsou schopni identifikovat vlastně spolu s těmi krevními testy vlastně, co ti jako asi je a co ti jako chybí. Mm -hmm. jo A příklad, třeba prostě ty v krevních testech budeš mít, že máš prostě magnézium v normě. Ale to bude mít tak 99% populace, protože prostě ty minerály se jako dokážou velice dobře v té krvi jako sladit. Mm -hmm. Ale třeba budeš, řekneš prostě no, ale já se cítím jako unavená, mám jako křiče, jo a... OK, tak jako 80% jako populace má deficit magnézia, takže mm -hmm. třeba to úplně nezměříš objektivně, nemáš na to nějaký jako papír, vědecký mm -hmm. důkaz, ale symptomaticky už doktoři dokážou jako vlastně zjistit, že když ti dají magnézium, to pak najednou mají data, aha, oni se jako cítí líp, mm -hmm. tak, tak asi jako... jo, Takže vlastně, abych ti odpověděla, je to vždycky nějaká kombinace, děje se to vlastně všude, děje se to i, i, i vle, jako v medicíně. A já jako to vnímám ještě tak, že je velice důležité si uvědomit, že jak je to trend. Um, tak i naskakují jako lidi, kteří třeba s jako nemají nic společného. Mm -hmm. Víš, a na to, si myslím, že je důležité si dávat pozor, um, protože to tak vždycky bylo a asi bude. Vždycky to je nějaká... Ve všech oblastech. Je, ve všech oblastech nějaká dark side. A nás to trénuje v kritické myšlení a v tom si říct prostě, hele, tyjo, tak tohle je fakt jako divný. Mm -hmm. a, nebo tohle, a nebo do toho půjdou. Prostě namlátím si, utratím hodně peněz a v pohodě. Mám tu zkušenost a můžu jít dál. Mm -hmm. jo? Ale existuje to, že ne všechno, co, se, co, co, co tvrdí, že je biohacking, je biohacking. Mm -hmm. A bohužel to i trošku jako haní tu reputaci, takže uh, jsou to pak nějaké jako šadlatání, řekla bych, nebo prostě mm -hmm. lidi, kteří. já se už ani nemyslím, že tomu jako věří, ale prostě už to jako dělají nějak jako s tím záměrem. Jo, nějakým biznisovým a tak no, dále. A měl bys nějaký konkrétní příklad toho, co může být jako třeba bráno, že to někdo prezentuje jako biowaking, ale už to je Spíš nefunkční šarlatánství. No ty bláho, to je jako hrozně moc, jo, ale jsou už jakoby trendy, já nevím, prostě jablečný jablečný ocet, jako gummies, uh, což prostě uh, jablečný ocet super, ale jako... Zůstala bych u něj. jako <laughs> třeba jenom jako si ho dát na ložičku. <laughs> vlastně. A, to jsou takové věci, které potom ne všechno, co je cool, je jako pro nás dobrý. A jsou to jako někdy vyhozené peníze. Jo. Mm. Nebo jsou to i jako různý longevity suplementy. Jo. A i některý z nich mají za sebou jako docela zajímavý výzkum. Ale v okamžiku, kdy je to utržený z kontextu, ale lidi nejenom kvůli tomu, že někdo napíše tady nějaký tři studie, nebo napíše knihu a prostě začne to popularizovat, tak uh, usoudí, že to je pro všechny jako pro celou populace dobrý. Ale ono, teoreticky ano, v okamžiku, kdy budou mít lidi uh, správně nastavenou fyziologii, což většina lidí nemá, takže mm -hmm. prostě to jenom něma projde, to drahý bobek a drahý jo. moč. Jo, takže zase jsme u toho. Mm -hmm. Vrátit se prostě k těm základům. A, um, ale tady těch jako to jo, já, možná mi to ještě přijde, ještě, ještě nějaké jako další typy. Ještě ty jako uh, Jak jsi říkala, ten jablečný ocet v, v gumítkách, tak to mě fakt připomíná celý ten fitness svět, protože jako já hodně pocházím z toho fitness světa, no. kde prostě to je neskutečný, co už se dá se. Ty spalovače přesně taky, co slibují, jak prostě za, za tebe spálí přes noc, spalovače na noc, tuku a já nevím co. Miluju. <laughs> to je, ježiši, když by to neexistovalo, ale jako, líbí se mi vlastně to zmiňuje, že vlastně nakonec v každé té oblasti, a myslím, že ten zdravý životní styl je k tomu hodně náchylný, protože se jedná o nás a lidi jsou schopni utratit neskutečný peníze za to, že si koupí něco, co jim má údajně jako vynahradit veškerou tu práci, kterou by měli vynaložit, ale že ta zkrátka úplně neexistuje. Jako, když nebudu dobře spát, nebudu dobře jíst, nebudu se hýbat, tak když si koupím jablečný oset v gumítkovi, tak mi to asi úplně nespasí. No. Já jsem se ráda, že tohle zmiňuješ, protože přesně by hacking jako lidi vnímají jako o zkratce, mm -hmm. ale No, jako záleží na tom, z jakého úlu se na to podíváme a jako zkrátka není vždycky špatně, protože já, když si chci udělat čaj, tak taky používám rychlovarnou konvici a nejdu si zapálit oheň. Mm -hmm. Prostě je to nějaká zkrátka, ano je to zkrátka, ale je to OK, tak je tady evoluce, tady pokrok, jako mm -hmm. přestaneme se jako bránit, asi nepůjdeme všichni jako zpátky. Jako do lesa, a to. Ale je občas to dobrý tam jít a jít třeba bez bod. jo. Jako mm -hmm. pojďme to dělat, ale prostě vidět ten kontext a prostě spojovat to. Mm -hmm. Fakt, jako si uvědomit, že to je nějaký most, stejně jako máš jiný yang. bílá, černá, tak prostě neustále si vlastně říkat, OK, tyjo? tak jako, jak to jako mám v životě. Mm -hmm. jo? A i vlastně celkově pro mě, je ten biohacking, nebo proč já to vlastně dělám, jo? tak je protože proto, že. Já tím trénuju mentální a fyzickou odolnost. Tím trénuju vlastně um, i můj učitel vlastně, který mě jako... Uh, pomáhá, tak mi říká, všechno je trénink, Veroniko, všechno je trénink. Ráno staneš, vlastně, jenom se nadechneš, už to je trénink. Jo. Nebudu Nebo někam na nějaký testy, jsem byla na gastroskopy, prostě velice nepříjemný úplně. To, to bylo nepříjemný, jo, taky to byl trénink. Dávno. Jo, taky jsi To je trénink, Razný, to byl to pořádný trénink. trénink. No, nevím na co, ale... Uvolnit se do toho. To jo. A krkat. To... Přesně tak nepozvracet ale je to jo. tak, jo. Jako vlastně já, když jako jsem procházela třeba CTčkem a nějaký že tak do tebe dávají ty kutinu, aby se se rozsvítíš jak Pikachu pak na tom, <laughs> Tak euh, celé upřímně, v okamžiku, kdy člověk má mentální trénink, ať už prostě je to skrz nějaký stres, pohyb, jakýkoliv sport, nebo vůbec nějakou disciplínu, klidně i umění, tak najednou jako i tu běžnou realitu vidí jinak. A, a vlastně v okamžiku, kdy člověk jde po téhle cestě, tak i má větší pravděpodobnost, že se mu bude zvyšovat úroveň vědomí. A je to vlastně jako logický, ono to funguje jako by vzájemně. Zvyšuje se ti úroveň vědomí, prostě víc jako vnímáš ten matrix, ze kterého se pomaliku odpojuješ. A k tomu ale potřebuješ odolný tělo, protože v okamžiku, kdy nemáš odolný nervový systém, tak, tak tě to může zabít. Může ti prostě odejít nějaký orgán nebo prostě něco. Jo. Takže uh, ono je důležité trénovat mentální fyzickou odolnost, pokud i chceme jako, vlastně jako vnímat tu realitu trošku třeba jako víc barevnější a, a víc třeba pravdivě. A jít vlastně k sobě. Takže ono to jde do v doce a pro mě ten by -hacking je o tom, že vlastně v tom jádru, i když on to takhle nikdo jako ve světě nepojmenovává, takže to říkám teď jako já za sebe, co je pro mě to jádro toho by -hackingu, protože jak to jako studuju ty systémy, tak vlastně mi došlo, že je to právě ta odolnost. Ale ta odolnost toho nervového systému. A ty potřebuješ trénovat, ale zároveň, aby si mohla být odolná, tak se potřebuješ uvolňovat. Mm -hmm. no tohle musíš mít v harmonii. A právě my jsme tohle hodně diskutovali s tím mým um, učitelem, který uh, má za sebou jako hodně hodně zkušeností, ať už to, že to byl bývalý sniper, učil prostě uh, olympioniky a speciální jednotky policajty. Mm. a tak. A uh, je jako velice zajímavý a on mě právě pojmenoval. Um, úplně jako jednoduše ten systém vlastně a to je o tom, to je ta mapa, kterou si myslím, jako, že můžeme dělat každý z nás, mm -hmm. jako si to někam napsat. A jsou to vlastně nějaké tři pilíře, které vlastně nám dávají tu odolnost. A to je fitness, wellness a stillness. Mm -hmm. A v komžiku, kdy tyhle ty tři složky já mám v harmonii, tak jsem mistr a je úplně jedno, co dělám. Mm -hmm. On vlastně popisoval a to mě jako velice zaujalo, jak byl, nebo jak, jak vlastně je vlastně v tom, že jo, prostě, ať už to jsou olympionici nebo vrcholoví manažeři, prostě ty nejlepší z nejlepších a prostě studoval, studoval ty lidi jako dlouho roky, tak říkal, hele, já jsem si prostě uvědomil, že ty fakt jako lidi, co vyhrávají, nebo takhle lidi, co prostě on trénuje, tak prostě mají vyladěný fitness, mají vyladěný wellness. To znamená, že prostě nějaký pohyb, že jo, prostě jako makaj nebo prostě na něčem trénu. A wellness prostě, třeba sauna, masáže, mm -hmm. prostě víš, a tak jako, že jako tu, jo, jo. Regenerace a tak. Ale ty, co jsou ty mistři, tak tam mají ještě to stillness. Mm -hmm. A on to popisoval, že vlastně dělali studie na, vlastně na policajtech, mm -hmm. na nějakých speciální služce a vlastně zjistili uh, skrz měření, že, a to oni on to říkali, ten velitel říká, hele, jako, ty chlapy jsou super chlapi jsou skvělí, ale furt tam něco nehraje. Tam je prostě nějaký vnitřní neklid a prostě nejsou nejlepší. No a prostě zjistili, že vlastně, když jim změřili HRVčko, prostě jednoduše řečeno jakoby míru stresu, mm -hmm. tak vlastně když si lehli a měli zavřený oči, tak vlastně by ten člověk měl být v parasympatiku, tedy v klidovém stavu. Jo, ale Oni nebyli. Oni byli neustále v sympatiku, tedy v takovém v tom buj nebo utěk. Mm -hmm. jo. A vlastně to je dneska většina populace. Kdyby si změřila prostě kohokoliv náhodně, tak by si zjistila, že hodně lidí je neustále v tom sympatiku, tedy prostě neustále ve stresu. A v, a v okamžiku, kdyby si změřila, že někdo v parasympatiku, tak většinou zjistí, že jsou v tom parasympatiku jako hodně mm -hmm. v tom klidovém stavu a už můžou mít návaly na deprese protože jsou uh -huh. vlastně tím parasympatikem začínají být otrávený. Uh -huh. že? Takže ono ani jedno, ani druhý není úplně jako dobrý. Uh -huh. A je dobrý to mít vybalancovaný. vybalancovaný. Uh -huh. Takže i posluchači, nebo když budeš chtít, tak prostě dneska večer nebo zítra, tak si prostě fakt jako sednou a prostě si napsat OK, kde ve svém životě procentuálně mám vyladěný fitness, kde mám vyladěný wellness a kde mám vyladěný stylness. Uh -huh. A to stylness jsem ještě teda neřekla, je to opravdu takový jako klidový stav. Ať už to jsou meditace nebo dýchací techniky, ale to, že dokážu ten vnitřní neklid nebo ten vnitřní monolog v hlavě prostě vypnout, jako vypnout mm -hmm. jo, když je potřeba. Mm. To je těžký. No, no. <laughs> to je třeba podle mě to, s čím já třeba nejvíc bojuju většina lidí. Mm. Jo, většina populace, protože na to nejsme zvyklí a hlavně je to prostředí je jiné. Když jedeš někam k moři třeba. Jo, tak prostě, tak my tam taky všichni rádi jezdíme, prostě čerpat, že jo, prostě slunce vypnout. Jo, vypnout. Ale ono je to taky tím prostředím. A v okamžiku, když jsme třeba v Praze nebo v Ostravě nebo v Brně, prostě jako je to jiný a ten trénink je těžší. Mm -hmm. Ale je to o tom si říct, ale je to trénink. Mm -hmm. A udělat si tu chvilku na sebe, protože ten biohacking, my se můžeme bavit o věcech, jako, hele, tak tyhle ty suplementy a tamhle to a tady ty hračky. Jasně, ale těch nejdůležitějších 20%, které ti dají 80% výsledků, tak je prostě mít vyladěný tyhle ty tři aspekty, hýbat se, jako v rámci mitochondriální kapacity, vůbec jako tvorba mitochondrií, to jsou ty naše elektrárny že, pro naše tělo, která se mimochodem po 40. roku jako um, jde fakt jako radikálně dolů, jo, třeba jako o polovinu O polovinu nižší mm -hmm. než když je ti 20 let. A e, ukazuje se, že vlastně lidé, co právě se hýbou, tak e, tu mitochondriální kapacitu mají jako vyšší. jo, Protože tam je důležitý. Když, když když sedíme, tak vlastně ty naše mitochondrie vůbec to jsou ty elektrány, oni nemají důvod, mm -hmm. proč by měli vyrábět víc energie. Mm -hmm. Takže e, oni prostě nevyrábí. No, Takže pak jsme třeba i víc unavený. Takže hýbat se, hýbat se a hýbat se. A ideálně, že my také skončíme podcast, tak se taky tady zahýbeme. Jo, už jsme se mluvili na dřepy, nebo angličáky tady se nemovala. A vlastně jako, já mám takový jednoduchý hák, úplně jednoduché, děláme to v kanclu, děláme to všude. Prostě po té hodině, maximálně po hodině a půl, když teda potřebujete sedět, tak si vstát, udělat si ty dřepy. Ty dřepy jsou fantastické, mm -hmm. pět, deset dřepů, vycházet v schody. Jo, prostě přesně i ty věci, co říkáš ty, prostě fakt jako jednoduchý heky, typy, mm -hmm. který fakt dělat, protože se ukazuje, že když se člověk hýbe jednou hodinu, nebo jde na jogu, nebo na nějakou, jde do fitka třeba mm -hmm. dvakrát týdně na hoďko a půl, tak je to fyziologicky pro něho, a v rámci těch mitochondriální kapacity, tak je to mnohem míň než když si třeba jako dáš 5-10 řepů každou hodinu, hmm. prostě každý den. Hmm. Už jenom to, že se hýbeš. Když se podíváš do těch um, zón vlastně dlouhověkosti, kde se lidé dožívají nejvyšších věků, tak oni chodí, oni furt, chodí, oni furt hmm. se nějakým způsobem hýbou a ono se tomu říká non-exercise movement. Hmm. Vlastně takový to uklízíš nebo tamhle hmm. něco, prostě vezmeš krabice a tohle. A vlastně fakt jako, jako říkat se, hele, kdekoliv můžu udělat pohyb tak, ať, tak ho udělám. Mm -hmm. A tohle, co si dá do hlavy, a to je ten největší bajek, jako vůbec prostě pohyb. Jo. Což je skvělý, že vlastně se tomu jako věnuješ takhle do té hloubky, protože my jako potřebujeme jako společnost tohle neustále slyšet a pomá- a potřebujeme ty lidi, kteří nás jako vedou. Mm -hmm. Protože... K tomu aktivnímu životu. Ano, ano. Protože ta no. společnost už je tak nějakým způsobem vytvořená, jo, i teďko jako sedíme, ale to se nezmění. Prostě realita je taková, že už, už, už ta společnost někde je, ale proto je důležitý s tím jít a říct si, mm -hmm. dobře, sedíme, takhle pojďme to rozhýbat zase. Mě mm -hmm. tam ty mm -hmm. cyklino. Mně se hrozně líbí, že zmiňuješ vlastně... Takový základy, že já mám pocit občas, že ten biohacking je hodně spojený s tím, nebo lidi to mají spojený s tím, že OK, biohacking, tak musím si koupit tady prostě panel červeného světla a tady bych si měl koupit prostě speciální, tyhle speciální bylinky a prostě utrácet velké peníze za to, abych si ještě jako dopomohl, ale podle mě je důležité zprávy zmiňovat tyhle ty věci, jako že biohacking není jenom o tom kupovat si ty věci, ale je to o tom, o těch věcech, které můžeme dělat úplně zadarmo a které jsou totálním základem zdravého životního stylu. Jo, jo, a jako je dobrý já to mám vždycky ráda jako kreslit se takový koláč a prostě říct tak tohle to jsou přírodní techniky, které mě nestojí nic a přinesou mi největší benefit. A pak si k tomu můžu dát přesně fotobiomodulaci, terapie červeným světlem nebo nějaké jako jiné technologie, pokud na to mám peníze, protože to už jsou jako dražší, to už jako v řádu desítek tisíc. No, nebo to jsou nějaké jako základní suplementy, což teda já jsem jako velký zastánce suplementů, ale to se pak budeme bavit mm -hmm. uh, později. Tak, uh, už jenom prostě, jako když se podíváme na to, kde jsme dnes a kde jsme byli před 100 lety a před 50 lety i na tu půdu, je to prostě jiný. Mm -hmm. Je to prostě jiný. Jo? Takže je důležitý pořád jako pracovat s tím, co tady je a v rámci toho bajky, hackingu hledat ty, ty, způsoby, jak si můžu nejlépe pomoct. A to je pohyb, to je prostě dýchat, <laughs> větrat jako a vůbec dělat nějaká dýchací cvičení, jako je třeba somadech, Wim Hofová metoda, nebo mm -hmm. brániční dýchání z jogy, různé, různé dechové techniky. Protože to není o tom, že to udělám jednou za měsíc, ale dělám to třeba každý den. Mm -hmm. Dělám si ten čas na ten dech, mm -hmm. na to zastavení, na meditaci. Tohle jsou věci, které nic nestojí. Nebudu se otužovat nebo jdu do sauny. Jako ano, sauna už třeba stojí nějaký peníze, ale jako, tak si ji pořídím domů. Na to zase jako není takový náklad. Jo. Mm -hmm. Takže jako ty cesty existují, mm -hmm. jenom je důležitý. Pokud ten člověk opravdu chce hledat ty cesty a když chce, tak se mu ty dveře otevřou. Mm -hmm. Já jsem jako v životě neměla peníze, neměla jsem jako na jídlo, uh, nevěděla jsem vůbec, jako, kde budu spát, Já jsem byla v zahraničí, jako, nikoho jsem tam neznala. A v okamžiku, kdy jsem uh, z té oběti, kdy jsem byla obětí vlastně svého vlastního systému, mm -hmm. si prostě řekla, tohle mě už jako fakt nebaví. Uh, tak jsem se dostala do toho tvůrce a řekla že jsem si, tohle je mnohem lepší. Je to těžký? Nebo takhle. Není to těžký, je to není to snadný. Uh -huh. A neznamená to, že se člověk jako nikdy neobjeví v nějakých černých uličkách, to vůbec ne, ale už se z toho dokážeš jako vyhrabat líp. Už prostě uh -huh. víš, po čem šáhnout a víš prostě, že uh, já nevím, něco na tebe leze, tak si vem dračí krev. Dračí krev. Stojí třeba 150 korun. Je to? prostě tinkturka, kterou ti máš doma prostě v kabelce, v baťušku, prostě na rok. Jako úplně must have, jo, každého člověka. A to jsou takové věci, které nic nestojí, ale je fajn jako, o tom vědět a mít mm -hmm. to třeba doma a, a prostě umět si poradit uh, sama, protože ten systém, kam spijeme jako společnost a to, jsme, co jsme viděli i během covidu by hacking je prostém základem a bude nutnost uh, pro lidi, který možná budou chtít jenom jakoby i přežít, protože vůbec nevíme, co nás čeká a je dobrý prostě vědět nějaké základní věci, jak si poradit, jak pracovat s prevencí, nebo když teda se něco stane, co jakoby dělat, ať už sebe nebo prosuje nejbližší, protože prostě systém je zasekaný a asi ještě bude. Mm -hmm. A nebo často je to vlastně i o třeba o těch samotných volbách, že lidi řeší to, že to je drahý, ale potom prostě, když stojí před volbou, jestli si dáte bagetu prostě z benzínky anebo si něco uvařit, tak šáhnou potom po té jednodušší věci anebo jo. prostě potom, co v té, když mají hlad, tak prostě to jejich tělo víc chce asi v té chvíli, ale je to i o té volbě, jako takže tak musím utratit peníze za jídlo a je to často o tom, co si vlastně vyberu, že do toho svého těla chci dávat například, nebo o tom, že z priority, nebo že si třeba ze spánku prioritu a tak dále. No to je dobré, že to zmiňuješ. Ne? Pro mě to vlastně už jako samozřejmost, ale je to pravda, protože tohle mě, když bych se vrátila možná zpátky, jak jsem se k tomu dostala, když se mě na to ptala, mm -hmm. tak tohle bylo naprosto esenciální. Vlastně to, že jsem se najednou začala rozhodovat OK. Jakým lidem se obklopuju, mm -hmm. co do sebe dávám, jaký oblečení nosím, kouřím, nekud já jsem kouřila, že alkohol a tak dále, jako strašný. A, e, do, a prostě najednou ti jako dojde, OK, když dáš si tu volbu, mm -hmm. tak najednou odře, odřeze, odřežeš jako třeba většinu jako přátel. Mm. A tohle se mi dělo jako mnoho let, kdy třeba každý dva roky já jsem jako zase, zase odsekala, odsekala. Teď už jako neocekávám, ale vím, že jsou to třeba cykly a že s někým se bavím každý tři roky a někdo je mi blíž. Mm -hmm. A uh, už jsem si vytvořila nějaký svůj bublinu, ze který občas výjdu ven, ale je to přesně o té volbě a stejně tak je to s tím jídlem. Najednou, když jsem přestala tolik jíst, takže jsem začala s předušovanými půsty, ale začala jsem pak do sebe dávat ty kvalitní věci, tak jsem si najednou spočítala, že wow, já jim míň, ale jim kvalitně a se cítím líp. Mm -hmm. Najednou do sebe přestávám dávat ty jako těstoviny s kečupem a rohlíky a takovýchhle věcí, na kterých já jsem jako frčila v 19. A um, trošku jako se zajímám vlastně o můj metabolismus a vlastně najednou vnímám, že i vypadám líp jo, a že nepřibírám. Prostě když jsem jako přibírala, měla jsem furt hlát. Mm -hmm. A to co s tím máš, že jo, taky zkušenosti, jestli jsi měla vlastně ty pruchy příjmy potravy, tak prostě to by si mohla o tom mluvit mm -hmm. spíš, ale jako tohle to je velký téma, jako hlavně u žen. A je to taky vlastně daný tou společností, kterou my ale můžeme změnit. Mm -hmm. Pro naše dcery, pro nás prostě a pro další generace. A vnímám tohle jako velký poslání vlastně ženského boje hackingu nás vlastně všech. A už vlastně i ten, kdo poslouchá tenhle podcast, tak to znamená, že jsem dostal, že má nějaké asi jako hodnoty, nastavení, mm -hmm. už se o sebe zajímá. Že jo? Takže šířit tohle dál a vlastně se nebát, je vlastně začít i jako ve svém nejbližším kruhu, i když to může být nepříjemný, ale třeba prostě si udělat ty dřepy a dát si třeba ten nebličný odset, ne teda v gumítkách, ale <laughs> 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 před, před tím jídlem, jo? nebo dát si ty dřepy před jídlem a, časí třeba si to tužovat, ale a, jako vzdělávat sebe a vzdělávat ty ostatní, jako ne, že Prostě inspirovat, spíš bych řekla. Mm -hmm. jako jo, jo. nikomu nic nenutit, ale Pát, přesně. No. Být vzorem, to si myslím, mm -hmm. že, že je hrozně moc důležitý. Když se budeme takhle bavit o... že my společně potom na Hero Hero v bonusu se budeme bavit už o těch konkrétních věcech, které můžeme dělat pro svoje tělo, ať už právě otužování, bylinky, strava a tak dále. Dál. Ale než se vrneme na ty rady, mě by zajímalo, jestli se dá říct, že... Uh, i v rámci třeba toho ženského biohackingu ty rady, které jsou, jsou univerzální. A nebo to, ty věci budou prostě vždycky strašně individuální. Ale je to obojí. Stejně jako máš obecní principy, které platí jak pro ženy, tak pro muže. Tak pak, když to máš třeba nahoře, pak jdeš by níž a tam máš prostě ženský biohacking, který má taky nějaké principy, které budou platit pro všechny ženy. A když by si chtěla jít ještě níž nebo hlouběji, a tak by si vlastně zjistila, že už je to potom hodně o té individualitě. Ale to záleží na tom, jak hluboko chceš jít, Mm -hmm. Ale obecný princip, příklad, může být prostě to, že uh, jako nebudu se dávat předušovaný půst nebo půst jako v období menstruace a ideálně nepoběžím jako maraton. A když poběžím, protože to jinak nejde, uh, protože prostě jsem vrcholový sport, sportovec, tak OK, ale nedělám to třeba každý měsíc. Mm -hmm. Jo A tam jde o to, že vlastně si to ladím, ladím podle sebe a potom, co se týče suplementace nebo nějakých dalších věcí, tak tam už jsou testy že jo, atd, atd a tedy a tedy a Hmm, můžu jít do hloubky, ale uh, takové jednoduché pravidlo opravdu paretovo pravidlo. Těch nejdůležitějších, najít těch nejdůležitějších 20%, co mi dá těch 80% výsledků. A to může být jako mm -hmm. zadarmo. To nemusí stát jako nic. Mm -hmm. A pak, když chci jít to z 80 na 100, tak super. Tak uh, můžu do toho investovat třeba víc peněz, víc času mm -hmm. a prostě už si s tím hrát, ale určitě bych to neměla přeskakovat. A nebo když šáhnu prostě po těch jako hračkách a těch suplementech, které jsou už třeba dražší, tak ale nezapomínat i na ty základní stavební kameny a může to jít v ruku v ruce, mm -hmm. ale rozhodně by to nemělo být jenom o těch 20%. Mm -hmm. jo, to, jako o těch 20%, co jsou jako by nahoře. Jo, že? Jo. Já teďko tady ukazuju ruku, možná na každém jako je to prostě o těch základech, kterými můžu dát to nejvíc. No. Mm -hmm. Že to právě třeba často něco, co já šířím v rámci toho zdravého životního stylu, nebo v samotné výživy, že třeba zase lidi často právě sahají po těch suplementech a doplňkách stravy a očekávají, že to za ně udělá těch, těch zbylých 80%. Na to, a pak ti řeknu, na... že to nefunguje. Jo, žeho, přesně třeba? tak. No. Jako, že přesně koupí si prostě hořčíka a čekají, že po něm budou nebo něco takového, hmm. že jednoduše prostě je to pyramida a my bychom to by měla být úplně třešnička na dortu, to těma suplementa to doplníme. A myslím si, hmm. že v tom bavikingu je to vlastně podobný, že jo, v rámci těch různých heků a prostě červených světel a tak dále, že to hmm. už jako může nám to pomoct, ale když nemáme podchycený ty stavební kameny, tak tak není vlastně na co moc stavit. No? No, no. Ale jako myslím si, že vlastně jako i tví posluchači už pravděpodobně nějaký základní stavební kameny nastavený mají. A tam si myslím, jako i vlastně v rámci třeba těch suplementů, tak um... Ono to může jít ruku v ruce. Jo? Dám ti třeba příklad, když prostě lidi, kterým třeba, jak jsem se bavil o těch neurotransmitrech, tak když ti fakt jako chybí třeba endorfin, uh, tak můžeš jako bolest snášet velice špatně. Mm -hmm. To znamená, že máš třeba jako modřiny, se tím můžu, nebo se prostě někdo bůh, než máš modřinu, uh, menstruace, cokoliv, vlastně jako nejsi schopná moc tu, tu bolest jako snášet, uh, vyhýbáš se třeba konfliktům a tak dále. V okamžiku, kdy si prostě doplníš uh, nějaké látky, uh, které ti jakoby, nepřímo mohou způsobit to, že ti teda uh, zvýší se ti ten endorfin, tak jako ty se cítíš jinak a máš třeba potom mnohem větší motivaci jít cvičit nebo dělat jiné věci. Takže ono to jako souvisí, ruku, ono je to v ruku v ruce a záleží, kde se nacházím. Ideální stav je, že člověk je v pohodě, že prostě začne se hýbat, že otužuje dělat ty věci a pak třeba jde dál. Ale ono někdy je jako důležitý, třeba doplnit nějaké základy a jít po té cestě, aby ten člověk se mohl cítit už jakoby teď, že, že má tu energii. Mm -hmm. Protože jako mm -hmm. víš co, pak když člověk fakt nemá a jako když třeba už se bavíme o nějakém jako duševním onemocnění typu deprese, tak ty lidi opravdu nemají jako ty, tu, tu biochemii prostě nefunguje a mm -hmm. oni jako jsou otrávený vlastně ve podstatě tím parasympatikem a je to pak pro ně hrozně náročný vůbec fungovat a vůbec se nedivím, když třeba nemají toho správního průvodce nebo funkčního lékaře nebo bajekra, nevím, mm -hmm. tak chápu, že pak třeba sáhnout po těch antidepresivech, protože už jako už nemůžou, mm -hmm. jsou navený jako z toho všeho, mm -hmm. jo. Takže jako řekl bych že to vždycky jako je takový takový bidirectional vlastně jde to vlastně z jedné z té druhé strany a mělo by se to podporovat ale nebrat to jako samospásný to mm -hmm. určitě ne Veru, hrozně moc děkuji. Já myslím, že tímto pomaličku končí uh, ta hlavní část a že už bychom si pomalu společně vrhli do bonusu, mm -hmm. který bude na Hero Hero. Takže vy, pokud byste si chtěli ještě poslechnout hromadu praktických rad a typů ohledně biohackingu a toho, co všechno vlastně do něho patří, co všechno tím můžeme ovlivnit a tak dál, tak určitě utíkejte na herohero.co lomeno tapes, kde budeme s Verčou pokračovat v tomto rozhovoru a všechny tyhle ty věci tam rozvedeme, včetně toho, že zkusím Verču vyspovídat, jak to má vlastně ona sama, jak vypadá její den a jaký biohacking začlenuje ona pravidelně do své rutiny. Takže určitě se k nám utíkejte připojit v pokračování tohoto rozhovoru. No a jinak s těmi, co končíte tady na YouTube s námi nebo na Spotify, tak se tímto rozloučíme. Mějte krásný den a můžu vám slíbit, že z, z, na Verču se můžete kešit i v nějaké z dalších epizod. tak díky, se mějte díky. krásně. Ahoj a Veru, děkuji ti moc. Jo, taky, děkuji. <laughs> Přidej se k The Tapes komunitě na Hero Hero, kde najdeš nejen celé epizody, ale také bonusy, videa a hromadu typů.